Rally Příbram byla pro značku Peugeot v České republice velmi důležitým podnikem. Poprvé se při ní v akci představila žhavá novinka vůz Peugeot 208 specifikace Rally 4. A to hned ve dvou provedeních. S číslem 25 startovala posádka René Dohnal Roman Švec v barvách týmu Mynařík Racing. 32 obdrželi Robert Hordosi a Tomáš Střeska, jimž auto připravují ve stáji Brinda Racing. Dohnal se Švecem měli za sebou krátký test a také se ukázali na shakedownu předchozí Rally Bohemia. Ale závodní kilometry začaly sbírat až na vložkách v okolí Příbrami a Sedlčan. Podobně na tom byla i druhá posádka. Natestováno máme asi 60 km, byli jsme v Bělý, prostě na okruhu, takže to bylo všechno, no a dneska je to na ostro hned na začátek takhle, no. Pro všechny byla největší změnou možnost využití efektu turba, což bylo znát na daleko rychlejších výjezdech ze zatáček. Ve svém civilním autě máš turbo nebo ne? Ve svém civilním autě mám turbo, ale je to úplně jiný turbo. Jsi spíš typ jako na to turbové závodění, anebo ti sedí atmosféra? Asi mi bude více je to turbo, protože ono hodně odpustí v těch pomalých výjezdech, kde v podstatě člověk nemusí být tak citlivý jako s plynem, jako u té atmosféry, takže to turbo je jednoznačně lepší. První sekce rally obsahovala 4 rychlostní zkoušky. Hodnocení rally sprint série, kam se počítají vozy s jednou poháněnou nápravou, dosáhl René Dohnal 4 druhých časů v řadě. Rychlejší byl pouze jmenovec Jan Dohnal na Renaultu Clio Super 1600. Hordosi byl 7., 6., 4. a 3. Od rána zajíždíte, nebo jste zajížděli naprosto super časy, čekal jsi to? Nečekal jsem to, myslel jsem si, že budeme někde v hloubi pole, protože jsem nedokázal podle testu odhadnout vůbec, jestli budeme vůbec rychlejší než se starým autem, nebo naopak. Takže jsme na první RZ-tu nasadili nějaké normální tempo, kde jsem si byl jistý, tak tam jsem měl rychle, kde jsem si nebyl jistý, tam jsem brzdil dřív. A ve finále to byl krásný čas, který mě mile překvapil. Takže jsme se potom snažili na to navázat v dalším průběhu soutěže a do čtvrté řady se nám to dařilo. Tam jsem dal malinkou pidí chybičku, kde jsem se rozhodoval, nebo šel jsem pozdě na brzdy do levé odbočky a trošku se mi to sklouzlo a měl jsem na výběr, buď čelně trefit značku, nebo to strnout doprava a dát to rovně na pole, tak jsem zvolil tu druhou variantu a mírně jsme tam vzali škarpu, před kém autu nic není, ale teče nám olej, schladí si kapaliny, takže uvidíme teďka, kluci to nějak provizorně opravili, jestli to vydrží, tak dojedeme, pokud mi to zahlásí nějakou chybovou hlášku na RZ, tak okamžitě odstavujeme auto a končíme. Je třeba připomenout, že Peugeoty 208 Rally 4 jsou na úplném počátku své závodní dráhy. Vozy, které jsme měli možnost vidět na tratích Rally Příbram, mají tovární označení 3 a 4. Jednalo se o jedny z úplně prvních startů tohoto modelu v Evropě i na světě. To nevím, jestli je report do Peugeot Sportu, ale je to nové auto, takže tohle jsou konstrukční věci, které se většinou v těch evolucích vychytávají, protože tohle to při testech s tím nikdo nebourá, že umyslně, takže nikdo neví, jak se to zachová, když zmáčknete nárazník a co musou udělat. Úspěšnost provizorní opravy chladiče měly otestovat druhé průjezdy čtveřicí rychlostních zkoušek Rally Příbram. Jejich délka mezi 6 a 11 kilometry skýtala naději, že by se motor bílo-černo-oranžového vozu nemusel stihnout přehrát. Přesto bylo potřeba jet především hlavou. Žádné takové starosti neřešili Hordosi se Střeskou ve žlutém Peugeotu. Spíše to vypadalo, že zkoušejí ještě o něco více šlapat na plyn. Trošku jsme zrychovali, ale pořád jsem si to hlídal. Ty první dvě vložky v druhé sekci, tam jsem takový opatrnější, tam těch rizik je víc. Ty další dvě mi seděly líp, takže tam jsem nějaký časy udělal, ale ještě jako hodně práce zvyknout si na to auto a možná to nastavení, necítím se úplně komfortně v těch nejvyšších rychlostech, když to trošku nrdzá, takže, ale jako dobrý. Jako šli jsme do toho v podstatě, že to budeme zkoušet a vlastně je to lepší, než jsem třeba čekal, že to bude. Stabilní a vyrovnané časy, k tomu třetí místo ve třídě a 17. v celkovém pořadí. To jsou výsledky, které si Robert Hordosi s Tomášem Střeskou rozhodně mohou dát za rámeček. Ještě zajímavější je pořadí v Rally Sprint sérii. Do něj se počítají pouze výsledky posádek vozů s jednou poháněnou nápravou. Oba nové Peugeoty se i hned vklínily do absolutní špičky.
Hordosy se Střeskou obsadili pátou příčku s nepatrnou ztrátou na čtvrtou pozici. René Dohnal s Romanem Švecem udrželi stříbro za Klijem Jana Dohnala. I když to ve druhé sekci závodu vůbec neměli snadné. Jak moc to očima viseli na dashboardu a sledovali teploty? V podstatě půlku závodu i mrvére. Asi 15 za RZ jsem kontroloval stav teploty oleje. Měli jsme stanovené, že pokud se přesáhne 130 stupňů, tak odstupujeme. A v cíli každé RZ jsme byli na 127, takže musím poděkovat Lvíčkovi, podržel nás a je to úžasná premiéra. Rally sprint sérii tedy Dohnal se Švecem rozjeli výborně. Nadto zvítězili ve své třídě a připsali si velmi cenou 10. příčku absolutního pořadí. Kam si myslíš, že se dá posunout v těch výsledcích ještě? Já si myslím, že rapidně už nějak moc ne. My můžeme maximálně zainvestovat do lepších brzových destiček, aby se mi tak nepropadal brzový pedál, jak se propadal. A potom můžeme zainvestovat do nových pneumatik. Tady jsme odjeli celý závod na dvou nových pneumatikách, v podstatě na nových předkách, co jsme dali na začátku závodu, tak jsme i dojeli teďka, takže víceméně totální low-cost režim. Low-cost režim při premiéře s novým vozem dovedla Reného Dohnala s Romanem Švecem až do top 10 celé rally. Uvidíme, čeho všeho se dočkáme v dalších závodech. Od posádek i od nového Peugeot 208 Rally 4.